69. Ježíši Kriste! 69. Děkuju Šramíku za resub, I guess. Ta zavde stream už je nasranej, ty vole, tak... Můžu si za to sám, můžu si za to sám. Pajo, ty jsi sekal dneska. Jak jako sekal, Domsne? O čem to mluvíš, Domču? Já jsem dneska nesekal. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jiným. Já jsem dneska tvrdě smažil. Jako za mladá, vlasy Domsne, já jsem ostříhanej půl týdna, ty seš kámoš jak svině, ty vole, tohle je doslova tak třetí stream, kde jsem takhle ostříhanej. A ty jsi až teď zaregistroval, že se ostříhanej, okej. Okay. Okej, okay, doslova jsem vydal už vole, kde jsem ostříhanej takhle. A to jsem myslel, že jsme nejlepší kamarádi. 70. Oni počítají. Tak aspoň dokud z toho mám prachy, no. Aspoň dokud z toho mám prachy. 70. Já to myslím nějak, pardon, nevadí, Domčo, nevadí. Já se omlouvám, že to nějak to... Že to dneska nestíhám, nebo že se to nezorganizuje. Já mám blbec den a můžu si za to úplně sám. Jo, já jsem dneska tvrdě smažil Frostpunk, já jsem ho potřeboval dohrát. A pak jsem ho potřeboval dohrát znova. Jo, ne dvojku, co vyšla teďka, jedničku. Já jsem zapl tu dvojku a říkám si, ty vole, já už tam vidím to město prostě úplně rozestavený v tom kráteru. Já si potřebuju recapnout, jak jsem se vlastně dostal do tohohle bodu, když to přesně navazuje na to. A prostě zapl jsem tu jedničku. A dohrál jsem tu jedničku a říkám, ty vole, to je takový na hovno, já jsem se vlastně stal diktátor. To nedopadlo úplně hezky. To když si dám tu víru, tak to určitě třeba vypadne líp, já to potřebuji vidět. A dohrál jsem to hnedka ten samý den znova. Jenom abych zjistil, že to je doslova to samý, jenom prostě jsou pán bíčkáři. Je to jedno, jestli jsi na kluky nebo ne, prostě potřebuješ někoho, aby tě oplodnil. Aha, už tady je Gambe, Metlo, děkuji za 50 korun. A jako, ano, ještě to je možný, ještě plánuju vyjít ven ze svého baráku. Děkuji za 50 korun, Metlo, jenom teda nevím, jaká bude akce, když tak řeknu, jestli někam pojedu, jo? Nebudu na veřejnosti. Nejvíc asi předpokládám mečer, no. Nebo možná se objeví něco na... jak se to jmenuje? Na... Kurva! To v Praze, v Letňanech, 4Games, jo, ne, 4Games, dneska v toho flákače cítím, no jako hrozně jsem to flákal, jsem začal psát scénář až nějak o 6:30, no, takže tak, a svýho Ghostwritera nemám, tomu jsem řekl, že to teďka chci zkoušet sám. Takže mám pocit, že stejně cokoliv, co napíše on, tak instantně přepíšu. Že přemýšlím, jako koho bych zkusil ještě, anebo jestli mu jako řekl, ať tě tam dá v odrážkách, co jako v tom článku důležitýho. A já to potom sepsal. Ale dneska to bude dobrý díl, si myslím. Dneska bude dobrý, vole. Já se těším, protože ta mapa, která je na půl venku. Aha, zajímavý. Jenže my máme problém, ty vole, na mě všichni mrdaj. OK, sedm, ještě jeden. Potřebujeme jednoho člověka. Na Dylan Dawson, na 7, potřebujeme 8. Kancer byl dobrý, toho si pamatuju. Kantzer. Hajzeta. Jo, určitě no. Ne, Hajzet nechce. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal... Když tam už je... Co? Konde nejde, nevím, já jsem mu psal, nevím, co mi odpověděl, protože jsem byl muted, jsem kokot, ale ten je tam s náma v té skupině a prostě
prostě neozval se, tak předpokládám, že má asi že nemám rád černochy, tak se lepší plány, jako třeba Dead by Daylight. Rob tam má manželku, to je historický moment, mu manželka přišla poprvé na stream. Konde říkal, že ne, dobře. Monster Quake 23, s rozkusí děkuji za 54, děkuji za 5 gifted subů od Rasina. S bonusem od Twitche jedním, nevím proč. Astatoro? Kde vole? Počkej, on se náploudnulo. Já to ještě ani nedal uploadovat na disk! Já jsem kus pičuse! Ježišmarja! O můj bože, promiň, Česby, já jsem ne... Máš tu Kancera v chatu? Kancere, ty sama nejseš v té skupině, viď? Kam ti to mám poslat? Já tě nemám na Discordu. Kapesník není online. Přichází. Rasně a dalších 5 gifted subů, děkuju za gambu, děkuju. Žolo. Hej, prosím, nauč se to jméno, je to Kantzer, ne Kancer. Ty to říkám Kantzer! Nebo jak to mám vyslovat? Kantzer. To je... O můj bože, co to je za nick, ty vole. Já to doslova čtu tak, jak tam je Kantzer. Kantzer, ty to se zdi jako C, ty vole. Tak jako to není moje vina, že to má prostě takhle. Tz a c, to je prostě stejný. XDDD, není to tvoje vina, all good. No já si myslím, že to bylo zamýšleno, když si to takhle... Říkej mu kancles. Já mu budu říkat kentzer. Jakože kent, jakože nemůže zer. Nevím, co je zér. Že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Kdyby to byl Kent Zerg, tak by to bylo dobrý. Zdravím a přeji hezký večer. Kolopolok, děkuji ti za 37, vítej zpět. Pájo Discord, jaký Discord? Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Freeze dá tak dvě hry max, streamu už dlouho, dá se to hrát i v mini lidech. OK, dobrý. GG. Ale tak on ti to pošle Spike, ten kód, ne? Kent Zere. Jo, počkám, Discord request mi poslal, okej. Message request. Nevidím nic, to bude friend request. Pending. Kent Zere. Tak, mám tě tam. Nemáš tam kódík, tady máš kódík. Tak a potřebujeme posledního člověka, no, nebo to budeme hrát sedmi. To asi nevadí. Astatoro, můžeme zkusit Astatora. Akorát teda, já mám pocit, že... Ty vole, Astatoro je docela... Co se stalo, do piči? Čau. Dylan Dawson. Já mám pocit, že to. O můj bože. Já ho musím servat měsíc, abych mu mohl napsat. Co? I'm under devota. Okay. To mě poservete, co to je? Okay. Pošli donate, za co? Já mu napíšu na Discordu. Čau, Dale and Dawson. No nemůže být, musím nalpeštěho dokonce. Bude na Discordy, what the fuck? Já mu budu posílat donate, ty vole, za to, že já sociál? Počkej. No už já odpojilo asi. Tak tomu se asi nedopíšu, no. Kde máš ty pěkné vlásky, nevím, někde v kanále spláchnutý. Kokot Herdin ty píše. OK, dobře.
User Vendory. Stěžoval, tak jsem se stal jedním. User Vendory. Což je s těmi Forgames? Ne, počkat, to je Veldory. Že bys tam byl, nebo? HMM, nevím, jestli jsem to přeslechla. Já nevím, jestli tam budu, jakože já tam nepůjdu zadarmo, že jo? I kdybych to měl před barákem, tak klidně. Veldory, zau... Kamu Boris tady nemá ani... Jo, sleduje mě. Sleduje mě. 20 dní mě sleduje. Tak. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Besíkujeku za 17, Onder dal 19, děkuju. Creeper za 74 měsíců. Dalian nebez logiku za 32. Třeba to koko myslel na něj. Jo takhle, aha. No nevím, no. Je to jedno, jestli seš na kluky nebo ne, prostě je možný, potřebuješ no. Někoho, aby tě oplodnil. Zeptej se toho Hajzeta. Já jsem se zeptal. Kámo, on chtěl hrát koop dneska, protože já ho nebudu snitchovat, nebudu Krisa. Prostě nechce hrát susí kancel, okej? Říká Hajze Duo, proč nechce hrát, prostě se mu to nelíbí ta hra, no. A můj bože, můžete mi... Dobrý. Dáme sedmi lidech prostě. Hajze chce ze Susy her jenom Among Us, pokud nezměnil názor. Chce prostě jenom ty jednoduchý, no. Prostě buď to Among Us, anebo ta turecká hra, kde vyloženě... A tak ta turecká hra je taky docela složitá, no. Tam máš taky různý role a tak. A všechno ostatní je way to dank na něj. Jo, aha, Spike je ready. Ne, Spike. Jo, Spike je ready, aha. No tak jdem hrát. My máme ten. Scam train, nice, pěkně, okej. Okay. A co Smutinka? Smutinka, já nevím, ta je od Spike'a. Já vůbec nevím, jak to nastavit, upřímně. Replace manager cooldown, meeting cooldown, termination max time. Já to dám takhle defaultně a uvidí se, no. A to třeba Arcade Boo ten původně chtěl, ale pak řekl, že ne. Počkat, Freeze je v půlce rankedu. Ne, kde je v půlce rankedu? Aha. On se kouká na to Throne and Liberty. To se docela... Jak je možný, že každá free-to-play hra se prostě chytla? Jo, Smutinka je v rankedu, aha. Ne, Smutinka, ty kokod, o kom se bavíme logicky. Díky, Žvanku, já vím, že pro tebe je to prostě jako jednoduchý, ty vole, si držet jako ponětí o tom, o kom se mnou bavíš, ale uvědomuješ si, ty kokode, že já se tady bavím paralelně prostě s dalšíma 10 lidma, minimálně. Takže já nevím prostě, v který moment koho kdo myslí, do píči. Empatie nula, vole. Sparta včera XDD, nechápu. Slyšíš hlasy v hlavě, tak nějaké ono. Tak. Čekáme na Freeze, až dá ready. Tady šup šup. Tak dej ready. Prostě Freeze tak šup šup, vole, a je jediný, kdo nedal ready. Jde mi ho, děkuju. No hurá! Kurva! Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Děkuju za resub, děkuju. Co? Děkuju Marfy, kterou byl zákony, děkuju za 12 Demio HD, děkuju. Halo. GG.
Halo? Halo, slyšíme se? Za předpokladu, nazdar, že nazdar. Vydání zlata v hlubokém lesu, tady potkáte velký. Dobrý den, spolupracovníci, doufáme. Dobrý den. Možné, že vás pozoruje a budete tedy muset utíkat tak, několik mil. Kde je manažer? Kde je manažer? Pan Týpeček. Stavilo se třeba například házení kamenů a lezení po stromech. Doporučuji vlézt například do dobře zajištěné budovy. Pak si to zopakujem. Přidávat se nebude, přidávat se bude, až budeme v modrých číslech, po zelených až. A jde se makat. Ano, ano. Do práce. Hurá. Wow. Ano. Wow. Já mám takový menší dotaz. Můžu mít subku, pane manažer? Ano, můžete. Já jsem docela ambiciozní, můžu být váš asistent. Ne, jste pošatý. Ty jsi tak ambiciozní, že jsi doteď nezměnil outfit. Pane Kancre, co jsi chtěl? SMH. Ano, Kancre? A? Nejsem jedinej, co mu říká Kancre. Doslova mu řekl Kancre, vole, jak kdyby byl... Ano. To je jedno. Já jdu pryč. Pracujem. Nebyl jsem ještě ani jednou slacker, hraje tuto hru už 12 hodin celkem a ještě ani jednou se nebyl slacker, chápete to? Ani jednou. Jo, počkej, já si mám říct. Ne! Mě to sežral hrníček! Dobrý. Je. Já bych to přeinstaloval, jak je to divný, no. Je to hodně divný. Tak, drink the coffee. Tak. Je. Yeah. A víš, ať si to uklidí. Dobrý den, si to ani nevšimne. Nesrte mě, kolego. Herně, já jsem si to všiml. Čeho? Vírus v mém počítači, já nemůžu rohlít. Plácání nějakého tady, pane, někdo tady. Pane Kněžínek, vy jste si všiml toho, jak vás pan Souček plácl po zadku? No já si toho také všiml. Jak to, že nemůžu otvírat dveře? Jo, můžu, aha. To stačí vlíz do nich, oni mají senzor. Pane Kněžínek. Ano, tady kopíru. Tak a daj poznámky za schůzky a za... Mám ti to dát na tvůj stůl? Aha, hustý. Na můj? No jasný. Aha, no tak samozřejmě. Tak to máš to tam? Dobře, děkuju kolego. No není zač. Teď nevím, co s tím máš dělat, ale... Aha, co tady kouříš, ty debile? Co? Jsi flákač, ne? Nejsem flákač. Ježišmarek, každý pracovník občas potřebuje kouřovou. Zavolej si manažera. Zavolej si třeba, vole, generálnímu. Pane Erina, máš mám volbě, to prosím típnout. Co, ty seš nějaký jako co, ty seš nějaký šéf tady, samozvaný. Já jsem nemocný a potřeboval bych dýchat, prosím. Jo, tak jo, promiň. Pardon. Ale... Kdo to bude uklízat, pane Erdine, tohleto? No asi ty, no, když chceš tak bejt pořádnej tady. Ježišmarja. Kurva, kdo by vzal krabičku? Spájek, co to zas dělá? Proč tady všichni plácáte, to je hrozný. Já, bohužel, šéfik mi dal takovýhle úkol, že mám někoho plátno, možná by se ho měli převotovat. Že on mi dal úkol, šéfik, že mám plátno. Chat, všechno, co bude chcete, tak potom, jo? Dáme jenom krátké dvě hry a potom si s váma popovídám, Dreame. Jako tvé League of Legends problémy samozřejmě, nazar šéfe, samozřejmě vyřešíme. Murphy Kenobiho zákony, odstavec v podobě suba taky vyřešíme, a jo? Tak. Pan manažer, můžu si s váma potřebovat ruku, vy máte kepky ruce, kdybyste nikdy nepracoval. Děkuji. Tak, napíšu e-mailík, nice message, Swift Logistics. Někdo by šlo ho víš, kurva! Kdo to byl? No já ne, já koukám kdo na tebe, jestli se neplákáš. Jasně, ty jsi mi vyhodil myš a teď si mi tady směš. Ne, ty prevíte. Ne, vůbec. Kde mám ne. Myš? Šéfe, on mi ukradl myš.
Umí ukradl myš a teď se mi směje, že nemůžu pracovat, šéf. Já jsem tady kopíroval dokumenty, dělal jsem tady úkoly. A pak tak jsem si řekl, že ho prověřím a podívám se, jestli dělá úkoly. Nemůžu dělat úkoly, když nemám myš. Kurva, nefunguje výtah do píči. Ty potřebuju novou. Ale ta stará měla můj zaschlej pot a teďka je čistá, smrdí novotou. Zasraná práce. E-mail, write e-mail, receiver, tenhle. Survey result. Tak. Kde je pán manažer? Aha, tenhle book tady furt funguje. Otravuje mě to. Já vidím, že je. Nic nedělá. Co děláte, pane Gensler? Hledám svůj myš, pane manažer. U mě taky? Zloděj nebo co? Pane manažer, zuří nám tady zloděj myší. Okamžitě požaduji, aby se to vyřešilo nějak. Jinak podávám výpověď. V takovýchhlech podmínkách já nemůžu pracovat. No to, no mám myš, protože jsem si ji donesl, že jo? Ale to je prostě nová myš. Já jsem tý předchozí, měl citový vztah a tady tato nová, proti ní už nic necítím. Pane Hrine, nehledejte si výmluvy a běžte makat. Ano, šéfe. Jo, potřebuju podepsat dokument. Děkuji. Mám volno. Pane kancelé, odkud jste šel? Grata vypo. Ne, nikoliv zase rovný. Opraveno, pane manažer. Vy jste vyšel od tohoto směru. Já vím, kdo to byl. Jste dělali počítač. Ajajaj. Ajajaj. Pane manažer. Tohle ne, tohle tomu nedaru, tomu, kdo to udělal. A jdu to naprášit a je mi to jedno. Pane Domce, vy jste jenom pořád něco prášil, ale udělal jste přesně nula. Já bych rád, já jsem šel jenom tím směrem. Co? Víte, co já jsem udělal? Práce. A vy si to vůbec neuvědomujete, vy se vůbec do mě. Já se omlouvám, já vím, že jste dělal úkoly, ale les manažerovi do prdele není úplně, jako, chápete. A co to není? Který... To je v podstatě dobrý, práce, dobrý, aby firma dobrý. Prosperovala. Ne? Všichni si to uvědomte tady, kdo tady slyší. Tak, děkuji, pane manažer. Tak, mám jisté podezření. Viděl jsem kolem sebe tady Frice. Frice! A pana Kantara. Ale víte, koho jsem neviděl? Ano. Tady pana Henčina. Pane Henčin? Koho? Pan Henčin. Kde je Henčin? Jaký Henčin? Tam nebyl. Genshin, Genshin, jo, Genshin Impact, to je dobrá hra, no. Ach, Genshin někdo, ale prosím. Já nevím, takže, asi já. Manažer, ten takže server, moment, jakože máš šiknější oči. Oni mi skáčou do řeči a musíte asi vy zakonit, že to je vaše parketa tohle. Já čekám, až si to vyřešíte. Jo, tady pan Genshin, jo, to je ten člověk, který pravděpodobně odpojil ty servery. Hlavně, pane, že v moment, co ty servery vypadly, tak jsem stal, ano. Ale dobrý pokus, ano. Pane Souček, já jsem vás celou dobu neviděl. Já jsem byl, měl kolem sebe všechny ostatní členy a v momentě, kdy to vypadlo, tak vy jste jedinej tam nebyl. Měl něco, co byste řekl na svůj obhajobu. Tak možná to vypadlo, protože to občas vypadává prostě náhodou samo od sebe, ale je hezký, že opět musíte ukazovat prstíkem hnedka na mě. My se pane Souček. Neznáme, takže je to poprvý. A ne, já jsem... Chci... Na mě. A i na mě von kecá, my se známe od základky. Pane Douste, já jsem vás zatím viděl jenom zhýbat se ke svému hrníčku a s želem a tady obvinovat pana Hrdina, který stál naproti mě. Asi tak. Já jsem udělal takový práce, nahrál jsem nový. Pane manažer, vidíte, já jsem chtěl zeptat pana Domsona. Jo. Tady pan Henčin kouří cigarety a fláká se. A tady pan Spajkovič hraje mini. Jo, a co? Já jsem ho viděl a načapal jsem ho. Načapal jsem ho. Já jsem ti postoval firmware. Dobré hlášení. Já jsem firmware kamer. Všechno jsem udělal.
updateoval jsem firmware na kamerách, pane manažer. To já taky, no a co? No to, ano, to dáváš na zosřídu netpal. Tady je pane Domsné. Ano? Já mám z vás špatný pocit. Co? Ano, ale až budete povýšen. Co? Dávám výpověď. Jo, aha, tak ne. Ježiši Maria. Dobrá práce. Aha, jasné, jo, ta... takhle povýšen. Dobrá, to je nějak... to je nějaká diktátorská uniforma, víc, jestli to bude sprchovaný i takhle. A makejte mi si vydejali. To nedává smysl, to nedává smysl. Já jsem to náhodil. Pane manažer. Počkej, ono to ukazuje. A jo, do prdele, to je tahle ta finta. Ono to ukazuje, kdo byl, jako já role byl ten, co je vyhozený, takže... Takže půlnu tuhle tu fintu, posvědčenou. Teď je asistent někdo, komu víš, že může věřit, že jo? Jo, takhle, aha, mám na hovínko. Kde je špače? Tady. Ne! Ne! Já to nedělám na schvál, přísahám bohu, já to nedělám na schvál. Já jsem zvyklej, že ne je vlevo, jo? Vždycky ano je vpravo a ne je vlevo, vždycky, od do prvního Windowsu. To je prostě na schvál udělaný, to je přesně ten design, aby se ti stával, že co to kurva? Hoří! Kdo tady odběhl? Já jsem viděl někoho odběhnout tady tímhletím směrem. Někomu tady hoří koš. Do prdele. Tam byl někdo za rohem, já jsem ho viděl. Já jsem hledal sápka, kterýho jsem viděl od toho odbíhat. Našel jste ho? Mně přišlo, že byl tady za rohem, ale možná jsem si ho spletl s Kytkou, nevím, ale prostě já jsem viděl, kdo to udělal. Vy jste viděl pane Dom? Pane Dom, ano, odbíhat. Makej! Ano pane uklízeč. Dobře, ono se ještě bude, nebojte. Já to všechno jako sumarizuju tohleto, jo, tyhle vaše tady ty řečky. Vy jste podřízený a přitom jste manažerův asistent, víte, co to znamená, pane Souček? No pojďte, řekněte to. To znamená, že mu čistíte trubky. Tak, výborně, už jste se vyjádřil teď zpátky do práce, to je jediný, co vám teďka můžu říct na to. To jako, no. Tak. Jo, hlavně toto, jo. Když tak poprosím, update. Ano. Updateujte si systém. Vidíte, a je to tady. Je to tady už zase. Co? Hackl jsem to ze svého pracovního počítače normálně. Aha. Vím, kdo tam byl. Kdo tam byl? Aha. Já jsem tam nebyl. Já tady... Je to špaček. Stopra, je to špaček. Vy jste tam jsou všichni pohromadě a špaček. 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 Špaček tady má rozehraný mini. Dobrá práce, zase ním. Říkám, že hraje mini furt. Já vám říkám, že to tady je špaček. Lidé, kteří vždycky běhají se ženzí, ale nehasí. Porada. Pane manažer, počkejte, jenom chvilku, pane manažer. Pane manažer, ještě chvilku, ještě to uděláte, tak podepíše mi to rychle. A vy to máte podepsané. A jo, já to měl podepsat a dávám to na stůl, do prdele, jsi to poplet. Ne! Člověk chce pracovat na 120% a nemůže v téhle firmě. Do prdele, ten e-mail nestíhám. Dobrý, stíl jsem to. Pane Karpáčo, sednou. Ano. Pane Karpáčo, seděte si. Ale jsme všichni. Karpáčo. Pan Karpáčo zde.
Podívejte, pane manažer, pane manažer. Pane Spajku, vy sedíte proč tak vzadu? Špaček, špaček se jmenuje, špaček. Protestuju proti tajem pánovi asistentovi, nezajímá. Ale mi já se připojuju. My jsme viděli, že hrajete, no? Hrajete mini a vedle vašeho počítače hořel koš. No, to je bohužel unlucky situation. Manažer, jestli chcete, můžu to celý říct a jak to opravdu je. Pozokejte, já bych rád vystoupil, protože tady to je absolutní vrchol všeho. Já vás poslouchám. Mně se nelíbí, že ten pan uklízeš pořád mluvit, co to je, protože tady není žádný. Protože tady není žádný dress code. Já budu slušně nechám odmluvit. A nemá dress code tady ten pan. Pozokejte, jo, pan tady do začátku celou dobu nic nedělal. Dnes jsem mu hrníček řekl, že hrníček jeho to není psal, měl podepsaný. Byl ano! Tam. Potom šel. Ano, ano! Au! Nosil želé, čekal, než aby nikam to želé dal, neudělal nic, opět. Potom jsem počítal dokumenty. Prosím, nemasturbujte, má krásný hlas, ale nemasturbujte. Za mnou a koukal na mě a říkal, že nic nedělám, když on nic nedělal. To bylo potom, co byste mu dal. Takže teď je supervizor podlahových krytin a můj asistent. Tak, můžu teda k tomu... Já k tomu teda něco dodám, musím mini, proč bych nemohl ve volném čase? Pane Špaček, nenechám mluvit, pane manažer, já bych se rád vyjádřil k tomu a řekl nějak svůj situaci. Můžete, máte byli slovo. Byli jsme za přítomnosti, já tak pračkej, tam si dal, tam si dal, takov. No to nebylo dneska, protože mluvíte vy, namluvte. Kompas, děkuji za Lisa, 60 na měsíců, Kuky, děkuji za 4, Bučku, děkuji za 50, na Marfi, děkuji za 53. RP, tohle je RPčko, Bučku. Ne, jsem to uteči sedí. Tak jo. Tak, moment, ta situace je taková. Všichni jsme přítomní. Jiný špaček byl mimo. Ano, stral jsem na záchodě, a co? Ano, pane špaček. No. Šedo, tleskejte. Tak. Tak co, tak mi hodíte do uklízení. Pane manažer, ale už kruci nálo. Pane, jste mluvte, já vás poslouchám. Jo? Dobře. Ano, pane. Pane špaček byl za sám. Neustále někde sám. Momentě. Ano, a mám strát ve dvou? A hořelo. A všichni se byli přítomní. Bude lolko, pravděpodobně jo. Špaček. A já jsem no, kompozorní na záchodě, a že by jako ze záchodu házel dynamity do koše, nebo co, jak bych to zapálil? Pane Spajku, je milý to. Pane Domsne, chtěl bych vám pogratulovat k dobré práci. Děkuji, pane Mane. Děkuji. Vole, ježišmarja. Pane Domsne, kdyby vám pokračoval ke špatné práci. Kriste, pane. Dobrá práce, pane Souček, velice dobrá práce. Pořád tady máme dva flákače. Teda vlastně tři, vy jste ten třetí, gratuluju. Co? Já se tady sednu jenom, abych vám mohl zatleskat jako. Pane Herdin. No. Čau, Herdin. Děkuju, pane Herdin. Výborný pracovník jste. Já jsem pan Mikeš, když tak. Že jsem vás podezříval. Au! Číte PC? Cancer. Cancer. Je to cancer, není to cancer. Ty mu říkáš, že je rakovina, nejste nějak toxic, pane kněžínek. Já jsem měl teorii angličtiny. Já vím, jak se to vyslovuje. Opět povýšený dáv uklízeče. Pane manažer, pojďte se podívat. Pojďte se podívat normálně. Já bych řekl, že to je jasný. Dívejte se na to. Nikde žádná disketa. Pivo v ruce! Pane Herdine. Tak já jsem byl na pauzičce a zase se tady bude řešit toto. Mohl byste mě prosím odvěrovat. Já bych řekl, že indicie hovoří naprosto jasně. A opět mi chybí myš, pane Herdine. Co? Viděl jste to, pane? Vy nehlasím mé hlavy, já jsem musel udělat trošku neplechy, protože už jsem měl splněno všechno. Dobré. Já se přiznávám, ano. Byl jsem to já, ale byl to až úkol, který byl prostě jiný, než chápete, někdy máte takovou prostě... Proč mám želé na CSI masturbovat vaše. Třeba na svoji babičku. No pan Kerberos prostě... vám ho tam dal. Ano, můžu to, já se omlouvám někdy, já vám ho zase sundám, ale jsem to musel udělat. Tak je to dole. No. To je pravý opak uklízení, pane Souček. To hoří! Tak, hoří! Špaček už to není, ty vole! Ano, byl to pan Špačka Kerber. Už si vyhodil, ty magore!
Regence, kde jste byl? Opět jsme stáli u sebe. Vy jste šel tímto směrem, já jsem vás viděl moc dobře. Pane manažer, já bych řekl, že to je jasný, že můžete to, můžete udělat jedno rychlé rozhodnutí a budeme hnedka na tom lépe. Přesně tak, nebudeme to zdržovat. Ahoj, díku, čau, čau. Co to, viděl jste to? To znamená, pane Frýzy. Viděl jste to? To byl omyl, omyl, pane manažer. Omyl? Omyl, já jsem to viděl. Tík. Vás neposlouchají ruce? No, ano, tik mám, tik. Kedy se už konečně vyjádříš k tomu, že se o tebe hovoří, že jsi zdrogoval to nezletilé dívče Kláru a potom ji zneužil? Dobře, pane Kensre, asi no. Není co řešit, no, nasledanou. Já se vyjádřím klidně teď, bylo to super. Do práce, zbytek. Ano, pane Domsne? Já ještě jednou taková subka, myslím, že jsme docela prosperativní firma, takže bychom se měli chovat jako dospělí, ne jako děti, aby tady vás tady někdo plácal. Já myslím, že po vašem předešlém výkonu buďte ticho a běžte uklízet sračky. Co? Jo, a vem to si... Děkuji vám. Nějaký dreskou si vem to prosím, děkuji. Co je zase tohleto? Pane Hedine, odkud jste vyšel? No z porady. Z porady a tady je bordel, tak z tak hodu. Že to je on. Ne. Že to je on a nikdo mi nevěří. Teďka se ji udělali Kendzera a on byl flákat, že ano? Ano. Je to Špendín. No. A kdo vám ho ukázal? Nikdo, já jsem ho viděl. Teď jsem vám řekl, pojďte se podívat a ukázal jsem mu ten jeho... Práci? Teďka jsem uklidil ten hrníček, co jsem měl na práci, ten byl tady ve vaší kanceláři a teďka musím vzít tady složku z personálního. Ne, počkat, to není ono, tohleto, potvrzení, teda smlouvu o partnerství, to mám nakopírovat a dávám to na stůl. Jsi nenápadný a trapný zároveň. Ale prosím tě. Děkuju, je to není moje. Pane manažer. Já bych vám chtěl poděkovat, že jste tak výborný pivo v rámci benefitů v téhle společnosti, nicméně... Hele, Lolády, cca v 11 hodin, jo? Lolády... Já jsem tam dával šéfovi. Nedovoluj se. A to není vůbec vaše starost, běžte uklízet! Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Hraj mít pod PHD. Jo počkej, to jsem ještě neměl, ty vado. To je nový. Hovno. Ty vole, hustý. Tady je nový úkol, že updateu firmware ty bezpečnostní kamery. Já jsem to říkal, že podezřelý. Pane Souček, prosím vás, už se vyhodil kvůli nám jeden člověk, který normálně pracoval. Už se kvůli vám vyhodil jeden člověk naprosto bezdůvodně. Nesnažte se o druhého. Jo, tady máš bordel, infikovaná disketa. Naháříte se spolu i hned do práce. To je disketa. Moment. Teďka, jestli tady byl nějaký zavěrovaný počítač, tak máme jistotu, že ten člověk není vlákač. Let's go. Hovno, to je taky nový. O můj bože, tady update, já o tom ani nevím. Ale nějak se mi motá hlava. Lollipop Star Candy Train, jo. Lollipop Star? WTF? Na tohle mi kafe stačit nebude. Pane Hrime, poprosím vás o sledování pana Frýze. Ano, pane! Jdu na to, pane! Jak tomu mohlo dojít? Takový zvěrstu, že tenhle člověk je teď... Drž hubu, špíno! Pane manažer, já nesouhlasím. Pane manažer, pan Kněžínek má zavirovaný počítač. Mám uklizeno, ale protestuju. Tady tenhle ten vůbec nemá právo být asistentem. Pane manažer, jiného najděte a držte se. Řekl jsem, drž hubu, ty špíno. No to je to tam. Abyš uklízet, jsi tady placnej od toho, aby si makal s mopem a ne makal s hubou. Já jsem všechno uklidil, ty smetáku jeden. Jelej, to bylo za co? Jo, chceš něco ukázat? Pojď sem.
Tomu říkáš uklízeno? Mám tady, pojďte se... Kde to je? Tady, pojďte se podívat, prostě někdo tady běhá v téhleté místnosti, protože já jsem měl už třikrát virus, můžete zeptat manažera, a někdo tu běhá, ještě mi tu nechal disket, tady dáš! Já tady odmítám pracovat tohleto firmě. Já to vím, já ho viděl. Ten někdo vypíná kamery. Já vím, kdo to byl. Pane manažer, máme incident. Jeden z těchto dvou to je, pane manažer. Chcete to vidět, ale vážně, teď si nedělám srandu, doopravdy to je on. Pane manažere, pamatujete si, kdo na začátku prvního kola chtěl po vás, aby mu odemkl počítač? Byl jsem to já a já sám sobě asi... Můžeme se jít podívat, vytisku jsem se překáčoval. No, protože jsem viděl zavirovanou disketu a volal jsem tady přes dveře. Jeden z těchto dvou je šéfe. Je to pan Fries. Souhlasím. Já... Musím vyhodit disketu, ale... Pane Hrdine, najděte pana Friese a držte se ho. Dobře, ano pane. Já ho slyším, ale nemůžu ho najít. On je na hajzlu. Nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co tu děláš? Pane bože, nekoukejte se na mě! Co tu děláš? Nedívejte se na mě! Co tu děláš, ty špindíro zasraná? Vždycky mám sračku po pivu. Tady nějaká party nebo co? My tě neplatíme o to, aby si tady seděl na hajzlu, jdi makat, vole. Já se potřebuji vysrát, můžete odejít, já to ušípněte a můžu do práce. Kdo ti dovolil se vysrát jako? Tady máte to nechci jak pane. Aaaa, to nezvládám. Ty hajzle, ty jsi nedostal povolení to pustit. Vrať to zpátky hezky a běž makat. Aaaa, zbluň. Aaaa, je to venku, konečně. Chce se mi zvracet. Proč jsou se vry mimo provoz? Já to... Víme, kdo to je. Já vím, kdo to je a vy jste mi furt nevěřil. Prosím tě, ty... Pane asistente, je to Carpaccio. Kdo? Ano, je to Carpaccio. Je to Carpaccio. Ano. Pane Domsne? Ano. Je to Carpaccio. Mohl byste přičít ten hajzl po Frizovi? To byste mohl. Tam jsem dal spoustu. Tak je to Carpaccio. Ten to nemůže být, ten tu stojí. Otázka je, proč tu stojí? Fláká se. Tak, já tam musím teď doplnit, chápete, že musím doplnit, když jsem vypoužil všechno v toaleťák, takže to tam musím doplnit. Aha. Musím jít do toho. No a proč nemáš v ruce ten toaleťák? Porada. No protože se zavolala porada a mě zmizel. Jo, zmizel, aha. Okej. Ne, počkej. Čak jste mě viděl, pane asistant, tam... dát tu spoušť na tom záchodě a vypoužívat celý toaletní papír. Tak to musím doplnit. To jsou všichni ostatní. No tohle jsou všichni ostatní, šéfe. Ne, ještě chybí pak. Nikdo jiný už nezbyl, všechny je Domson vyházel. No ještě Carpaccio, někde líbí. No Carpaccio, ten je indisponovaný právě teď. Jak může být indisponovaný Carpaccio? Já netuším. Pane asistente, máte nějaké podezření? Pane manažer. Já asi vím, kdo to teda je, když dovolíte a svolíte. Vy tady nemáte ani co dělat, tady jsou zaměstnanci firmy a ne brigádníci. Běžte uklidit ten hajzl. Výborně, pane asistente. V tom případě jsme zde zbyli jenom my dva. Protože pan Fries, nemám od něho nic, kdybych ho viděl pracovat. Pane Hrdine, od vás mám důvěru. Pane manažer, vás jsem viděl jenom srát, pane Friesi. Já jsem viděl jenom srát jako pořádně. No to ano, a tak to je prostě po těch benefitech. Vy neměli jste tady dávat pivku jako benefit, já mám prostě po pivku sračku a pivko zadarmo jsem nemohl odmítnout, když je to v benefitech. Já jsem viděl pana Kněžímka, jak odchází od svého počítače, který je zavirovaný a nikoho o tom neinformoval. Já si myslím, že to je to jasné. To je lež!
plus, panem, plus. Dávejte si pozor na pana Ervina a pana... Není to lež, má pravdu, protože já jsem to viděl taky. Já se poseru. On to vyhraje na to, že jde prostě afkovat, chápeš to? Není u kompu ani. Ty vole. Já jsem si říkal, dobrý, tak kdyby byl Slack, kdyby byl zábavná role, tak uprostřed toho prostě neodejde od počítače a on prostě tam zůstane stát a vyhraje. Ježišmarjo. Aha. Kdo je Blade? Kdo je Ricardo? Ha? Kdo je Entery? On to někdo líknul? Jo, to je od Spike'a, aha. Dobře. Tak já to zkusím trošičku... To. Slack task for speciali, sprinting disabled, use assistant, use janitor, disabled, CCTV, ano. Měl jsem hovor Siri, aha. Replace manager voting, to je něco znamená. Replace manager cooldown. Meeting duration, meeting cooldown, termination max time. To je asi všechno v pohodě, jenom bych prostě dal větší, jako aby to víc fluktuovalo. Prostě. A zkusíme jenom dva slackery zatím. Myslím, že tři jsou moc. Já, nová mapa, ok. Stockholm, Sweden. Tak. Playstyle, game mode, manager voting. Jak vybereme manažera? To je random. Toggle manager. Tak asi to je random, ne? Nebo? Já nevím, jak to funguje, no. Se čeká na streamery, klasicky. Ach jo. Ach ne. Jo, my jsme na... Hello. Na parkovišti. Dámy a pánové. Proč jsme na parkovišti? Máme nový kancel, dámy a pánové. Co to do pr... Nové Ferrari. Co to kurv... Že pan manažer je progresivní a vymýšlí... O kurva. Těší mě, ahoj. Zelená kravata. Já jsem Marek. Ještě. Já jsem nežděl pan Ček. Ne? Tak... Ta předchozí hra byla jako co? Pan Týpeček, ten dneska za vás za ruku. Dobrý, já jsem tady, pane Herdin. Tady máme schody. Ty vado, to je pěkný kancel. To je moderní. To je krásné. Pane Herdin, tady. Co dobrý? Jsem nový, pane Herdin. Dobrý den, pane Kněžínek. Dobrý den. Tak, dobrý. Jo, dal bych si jedno. Tak si napište papírek a dejte to Gentárovi z montáže. Aha. Jako... Tady postavili větší záchody a kanceláře. Záchody celý patr spodní. Havíčko, pane, co děláte u mě? Pane manažere, kde mám? Ježíš! Pane bože! Mám pocit, že dole. Je tady mezi hodinou. Au! Potřeba bych sekretářku. A tady sedí. Ne, já si chci pát ruku, děkuji. Dobrý den. Aha. Pardon, perplex. To je reflex. Ježíš, pardon. To je jako doma, pane bože. No, přišel jsem tam o všechny vlasy, nebo... Dobře, jste mi informace, děkuji. Mám vlasy? Co to je? Já už to fixnuli. Keyboard, computer, tak. Budem pracovat, nebo jen tak postávat? Pane Souček, pane... Gratuluji povýšení, samozřejmě. Děkuji. Od vás si toho velice vážím. Ale ruku, pane. Prosím. Teda paní. Madam, nevím.
Jo, e-mail. Jo, musím klikat. Support. Sales. Pane Souček, co máte za problém? Už zás? Pane Herdy. Mně nejde pracovat. Mně tohle to není přáno, abych tady pracoval. No jak to, že ne? Co se děje, pane? Pane, já... Vole, máme kočky pod schodama. Dobrý den, šéfe, tady máte ty, to potvrzení o prodeji. Díky. Na tiskárna. Pánové, dobrý den. Tak. Já to taky pletu, nemůžu najít tiskárnu, dokážet mi. Tady, pojďte, pane, pojďte. Tiskárna, tady, pane, tiskárna, pane Domsan, vás ještě neznám, seznámíme se. Já jsem vás doma, se plácáme po zadku. Tak. Neptej se, prostě mu, je, yeah, pardon. A tady tiskárna, děkuju, pane Herdine. Co jste arogant, pane Hentin? To se, to je velký kancel. Ty vado. Tady je, asi není to tak velký kancel. Je to přehledný. Jo. Zaměstnanec má makat. Jo, prostě si se nich počítač a na ten nový layout se podíváte, tak je to málo. Jednoduché. Kam to... Tak. Ne! Já potřebuji ten kofein. Jsem teď odpracoval strašně moc. Tak kofein. Takže flakat by se vám zachtělo, pane kněžínek. A jak flakat, já potom budu vydávat výkony 10x větší. Jak se dělá tiskárna tady? Dobře, no, tak já si jdu taky flakat. Ne, to není flákání, to je benefit. Jdu dát boosta na sešívačku. Co tady děláte? Co se děláte, pane Herdin? Jenom takový nevinný žertík. Jo, a na koho? Digus. Na pana Součka. Tak, pane Digus. Vemte si to, prosím. Na jo, pana Součka, nemáte no. Stůl. Jo. Aby se mi to vrátil. Dobře, máte to povoleno, ale jenom jednou. Dobře, ano, samozřejmě, jenom jednou víc nepotřebuji. Někdo mi ukrad myš. To kafe bylo trojtý. Zničil nic počítač. Proč mám zavirovaný počítač, zničil. Aha, to je zvláštní. Tady někdo pěkně podezřelej. Proč máte v ruce žele, pane Herbine? Proč máš zavirovaný počítač? To je můj počítač, kurva. No ale proč ho máš zavirovaný? Tak to mám vědět asi, proč máš v ruce žele? No protože jsem mu to tady šel mrdnout na sešívačku, proč asi? Protože si to zaslouží, se na něj koukni. Co? Děkuju, jste nejlepší, děkuju. Za to můžu vysrát, vole. Pane Herdin, vy mě zase budete očovat. Ne, já se, kurva, to nevydržím, dělej! Kafe, ty pa, dělej! Pane bože! Taky máte sračku. Já už to nevydržím, jo! Počkejte, zbyteček tam. Kurva! Já to jebu, já jdu na ženský. What? Co? Já můžu jít vyjít ven? Proč do prdele, proč na ženských záchodech teda vyjít ven? Ne! Já vám říkám, že to je, že to je prostě na schvál udělaný takhle blbě.
jo. Začíná porada. Den bez nehody. Madam asistentko vedle mě, ano. Madam? No, ano, pardon. Zdravíčko, zdravíčko, pánové. Tak, jeeej. Uvejte, vemte se na meeting na starosti, ano, ve jménu firmy. Jeeej. Dobře. Insane, říkal jsem v 11, Lády. Dobrý den, pánové. Paní jsem asistentka, jeeej. Schromážili na tuto paradu. Jo. Máme ženu, let's go. Jo. To tleskáš, anebo masturbuješ, Aleši? Oboje. Tleskám. Samozřejmě. Jednou rukou a. No ale dlaní o pupéka, nebo jako rukama o sebe? Jestli jeďte. Má někdo nějakého podezřelého. Takové ticho tady nikdy nebylo. Já, pan Kerberos, pan Vystrčil měl virus v počítači. Ano. Aha. Nebo vyskočil. Abyste měl v ruce žele. Potom, a tak to je nevinnej žertík, ale virus to už je docela jako závažný. Je to tak, někdo mi ho tam hodil. Máte na někoho podezření, pan Kerberos? Jediný, kdo tam byl, tak byl pan Herdin, ale ten to nemohl být, protože měl v ruce zrovna žele. Mohl. Pardon, vysloužil jsem chtěl říct. Mohl to být. Tak, pane Domsen, chcete mi něco říct? Nebojte se ho, pane. Já mám jednu námitku a doufám, že ji budete chápat, pane manažer. Začíte tak, jak máte začít, ano? Už zase. Jo, já prostě pro mě jste pan Špaček, dovolte mi tak říct. Špatný začátek. Tak co chcete? Špaček. Znovu a lépe, nebo půjdete na Černocha. Já už nechci uklízet. Dobře, já můžu říct jenom to, že svoji práci dělám dobře a vím, kdo tak je možná ta krysa. Znovu a poslední pokus. A co jste chtěl slyšet teď ode mě? Pane manažer, tak počkejte, tak si mě vyslechněte, otočte se a poslouchejte mě, co jste chtěl, co chcete ode mě slyšet. Začátek. Zase utíká, dobře, že se člověk dobře baví. Pane King. Tak. Správně. Akorát použijte české slova, ano, prosím. Za špačka. Pane Enter, ještě jednou a letíte. Já? Dobře. Tak pravil král. Máte někdo podezření na to, že kdo mohl zabral počítač, že si nějakou disketu někdo já vím, já to vím, kdo to byl. Já jsem někou kočí. Já mám podezření, dáme na toho v černém tričku. Oslovení. Pane King, myslím, že tam v černém tričku je dosti podezřelý. Ano, klasicky já, jsem to já. Akorát musím někoho vyhodit do prdele. Jej, pan v černém. Co? Ano, chceš je. Jsem tam, kde jste začal. Šup do práce, šup do kamer. Tak pravil král. Ať je král. Máme uklízeč. Dobrá práce, pane králi. Sláva králi. Jej. Ach bože. Mluví, měl byste se zastavit. Měla. Nevím, těžko říct. Ano, pane. Zastavit? Ne, já mám. Jestli mi teďka nedoneste informace, bude problém, jo? Dobře. Ach jo. Nic? Já nemám, mě nefunguje myš? Aha! Nefunguje, protože neexistuje. Aha! Deskot mrtvejch myší. Jo, tak tady máš krasotínko, aby si neumřela. Když moje myš není moje. Stál se svým názorem. Já jsem vám chtěl pogratulovat povýšení ještě, pane Souček. Pane knížine, gratuluji, že máte modrou kravatu. Já vám nemůžu dát ruku, ale pane Herdin, já chtěl bych, že se tady... Au! Jak to, že ne?
Mě to vždycky můžete takhle, být, tak už to jde. Něco dělat a přestat mě to vždycky bavit? To, mě to vždycky dalo plát. Já jsem potřeba pogratulovat. Jeden na midu, druhý, teda jeden na botu, jeden na topu, ale tady jste v kanclu, jedem. Ano králi. Ano králi. Ale vy nemáte svoji práci, nebo? Ne, já mám volno zrovna. Já mám zrovna pauzu. Tak si já vám nabídnu cigaretu. Ne, to je dobrý, už mám práci. Končí mi přestávka. Tak to jsem to bral zbytečně. Tak já to tady nechám. Máme uklízeče, ne? Nebo? Ano, je to tak. Uklízeč! Tak, bordel! Máš tady bordel, ty vole! No tady nevidím bordel. Počkej, kde to je? Tak, a teď jste si zavařili, pánové, a vy hlavně vy, co vypadáte jak Escobar. Ježíš Maria, uklízečka na mě bude donášet straší zase, tady, ale tady, ne. Straší tady. Tohle nechci, tady nikdo má práci, ale nechci. Pane Bože! Co? Hoří! Co se... Hoří! Dobrý, tak to uhaste někdo, ne? Kriste, pane, to tady zase jedinej hasič v celý firmě. A dobrý. Děkuju ti. Hrdina dne, napište si to tady na tabuli, že jste uhasil po... Ne, nemá. Hrdina! Do prd. Kurva, proč furt máme Windows i 95, pak to není žádnýho divu, že tahle firma jde do říti. Tak, vytisknu to. A jdeme. Pane bože, tyhle tabulky ty mi dávají. Vole. Virus! Cože? Virus! Kdo to je? Disketa je u toho, takže to je... Cože? Ta disketa u toho nebyla. Čí to je počítač? No enter jo, ale je u toho disketa, jsteš slepej. No. Kde je disketa? Aha, vidím. To mi smrdí, pane knižínek, to mi velice smrdí. Zeptejte se uklízeče. Dal zase virus? Reportil virus. Pane králi. Ano, pane Hrdin, jste osočen z toho, že byste jako něco měl dělat, co mi tomu řeknete? Cože ještě jednou, vaše výsosti? No, prostě někdo tady úplně jako ptá, jestli štěbetali, že... Je to pan Kancer. Tady tihleti ptáci? Taky, vícero. To není možné? To není možné. Čeho jsem obviněn, vaše výsosti? No, že moc jako neděláte a nějaký virový počítači tam byli kolem vás. Kolem mě, vaše mocnosti, já jsem žádné virové počítače neudělal. Nikdy. Jenom jsem teďka uviděl pana kněžínka, jak najednou upozornil, že někdo má zavilaný počítač, ale přitom tam ležela hnedka pod ním disketa. A pan Kerberus vysloužil, už má po druhé zavirovaný počítač, jo, takže spíš na ty bych se díval. A tady jsem si přišel... Pardon. Sakra. Počkat. No už to zmizelo, sakra. Tak já to mám v tiskárně. Kde mám zase zavirovaný počítač, pane šéf? Pane šéf... Ne, jdu nahoru, kde ho máte? Tady, dole. Ale myslím si, že pan týpeček to asi není. Pane nejvyšší chrabrosti, mám pro vás tady dokument do vašeho toho. Tak, hoďte mi to tam, Atolon, nějaký věc, který potřebujeme vyřešit. Dobrý den, pane Jakým. A do prdele. Ježišmarja, ne. Omlouvám se, vaše výsosti, musel jsem odeslat e-mail ještě. Herdin zase poslední? Ano, pan Šendin. Ne. Entery. Tak, jmenuji se, vám si slovo. Děkuju. Ano. Takže, když poprvé vypadly servery, pan Týpeček
jsem přišel zrovna, když sadil u počítače, ale servery už byly vypadlé. A najednou se sebral a odešel tam. Po ale, dole... Protože jsem to šel nahodit, ne? Ano. Protože jsem to šel nahodit. A teď, když to bylo po druhé, tak to samé. On přišel... Ne, můžu mluvit, já chci mluvit. Já chci mluvit. Tak dobře. A pak je druhá věc. Byl Freeze herdinem v místnosti a pan Freeze měl najednou zavirovaný počítač. Když jsem skočil do skladu a vrátil se, tak herdin stál u toho počítače. A mezi sebou. To nebyl můj počítač, to byl cizí počítač. Jo, to byl Kouťáka vlastně. Já tam mám počítač, teď naproti, pane asistent. Pane Freeze, pojďte vystoupit to... tady před Daphne, pojďte tady vystoupit dopředu. Tak, dobře. Pane Freeze, jak je možný, že byl zavirovaný počítač a pod vámi ležela disketa? To nebylo pode mnou, to je zase lež toto. Tak, čekněte si kamery, já vám to vysvětlím, jak to bylo. Já pracuju, tisknu soubory, dva soubory tisknu, slezu z počítače a vidím virus. Vidím herdina, virus a vidím pana asistenta. Zahlásím, počítač, virus. Pan herdin, no a v ten moment se otočím a vidím ho přímo u toho počítače a pod ním leží disketa. Pan herdin byl v každé místnosti, kde byl virus, chci jenom říct. Ano, a to je ono, jak jsem říkal, pane King. Protože jsem jedinej, kdo na ty virusy upozorňuje. Pane King, vidíte to, udává se sám tady. A ty mlžti špíno, ty už máš právo mluvit. Vidíte to, jak se ke mně chová. Dobrá, vzhledem tomu, že nás je tady hodně, pojďme zahájit demokratický hlasování. Kdo je za to, aby herdin odstoupil z naší... A, co se stalo? Jeden, dva. Jak? Já hlásím taky, Tři. Jen mi to nejde, mám teďka nějak... Musíte sedět, pane Kněžínek. Já se hlásím taky. Ano. Já když jsem herdinovi kontroloval chvilku potom počítač, tak měl zaplý antivirus. Tak to dává smysl. On viruje ostatní počítače, že jo? Pane herdin? Bylo to 5 se mnou, já jsem se hlásil. Antivirus na svém počítači? Máte 20 sekund. Já jsem neměl žádný virus na svém počítači. Antivirus otevřený na mém počítači? Disketu, ano. 10 vteřin. Vůbec netuším, o čem to mluvíte, já jsem na svým počítači děl plno voken s e-mailama a podobně, klidně se běžte kouknout. 4, 3, 2... Znova uklízeče, kurva! To jsou dementi. Doufám, že stoupněte si... Ježišmar... No jasně, oni to jsou oba, ty vole! Pana asistentka jde dolů, ale neberte to jako to, já chci jenom pana Dunsona vrátit zpátky, jo? GG. Nemusíte mi za to dávat facku. Doufám, že mi plat necháte, ale... Pojďte za mnou. Vo obou tělech jsem říkal, že to byli oni. A... Gratuluji, pane Dunson. Pane Dunson a madame Kentanka jsou asistenti oba dva. Já vám děkuju, si to vážím. Tak makejte, šup. Jestli jste neměl pravdu, tak vás uškrtím zaživa. Já rozprávám. Pane manažer. Můžeme nastavit škoro. Pane Dunson, gratulace. Děkuju. Pane Dunson, gratulace. Virus! Aha, virus! Ale ten jak to? Co to je? Jak to, že tam byl virus? To bylo asi možná přece, no, tak. Jak to, že dostávám virusy, když mám antivirus zapnutý vždycky? To je za blbost. To je jasný prostě. Ten virus je strašný ukazatel, že to je někdo. Já nemůžu po schodech. GG. Jak jsem nehmotnej, tak nemůžu po schodech nahoru. Paráda, no. Tak budu spektit kancel. Tak podepíšu pakem, rozpočernou sem. A je hustý, jak jsem dal pětinásobnou váhu těch specialistů a slackerů. Já vám musím tady hrabnout do šuplíku. Vy mě hrabnete teďka do vlasů hlavně. Tak jo. Cože? Tak poslouchejte. Ano. Jak je možné, že dvakrát byl váš počítač zavirovaný a dvakrát si tam neměl disketu? Chcete něco vidět? On je zavirovaný po třetí, já nechápu, kurva, je to. To už se nevíkecá! Jasně, ale vy tam máte disketu, což je dost podezřeli. No, to jo, no. Já teď nevím, co by to mohlo jako znamenat, nebo co tím chcete říct. No jako, že potenciálně se můžete virovat sám, anebo nějaký váš... No, to bych tam měl disketu, ale.
A v té místnosti pořád někdo je, takže by mě vždycky to viděli. A jo, já jenom jsem nervózní kvůli časovače. Vůbec si mě nevšímejte, já vás stále vnímám, nebojte. Protože mě jde o to, že na vašem počítači jsem nikdy nikoho neviděl, jenom vás. Tak. Pane manažer, jo, co pak tady potřebujete, pane Karpáčio? Mě no, se kurva ptáte, co tu potřebuji? Já tady byl pozvaný samotným králem, kurva! Nám... No, pardon, nemluvte takhle na mého asistenta. Byl jsem svědkem, pojďte se podívat. Dobře, pane Kerberos, pojďte. Pane manažer, no, pane Kerberos, proč vám podívat, jak je potřetí, sám od sebe zavřeval. To je paráda, no. On dělá, že pracuje. Aha! Dobrý den, pane Kentan. Dobrý den, pane Kent. Page no, up nahoru, jo. Ano. Jako normálně by to byl space bar, ale to nic nedělal. Mně ruce neslouží. A nechci hladit, počkejte. A, můžeme? Děkuji. Samozřejmě. S váma vždy. A je. Takže když jsou teďka podezřelí, tak dostávaj. Děkuji. Doufám, že jste si umyl ruce, než to na mě šáh. Já si nemyl ruce, já si myl jenom kočku, bráš. A. Tak s váma už si nepodám příště. Mějme si. Spajku išlo jít nahoru, když vypadlo. Cože? Tak proč jsem nehmotnej? Nepočkej, to nebyl tenhle kancel, když by vypadl, ale... Kontrolujte antivirus. Vidíte, je prostě zapnutý pořád, stále. Máš to hamačí? Jsi shift? Mám. Nemám. Jdem na to. Ne. Tak jo, co dáme Age nebo Dotu? Dota. Ajajaj. Možná těch 10% je trochu moc. Ty stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Co? Paťa, si děkuji za 29. Už je to za dveřmi, Pajo, podle mě by jsi měl být Fultimelo Stram, jsi prostě top zábava na osamělé večery, moc děkuji. A teď ne? Odcházím do jiné firmy, mějte se. S pánem Bohem. A jo? Aha. To se vůbec není podezřelý, že? Vyhodím v oknem před dveřima. Kde má to Ferrari? Kde má to Ferrari? Pojebu mu to žele, je to na hovno. Tady v té firmě. Do práce. Do práce. Tak. Role, děkuji za Rixa 27. Co to kurva? Tak si ty pořád za mě, Lukáš, to jasně, vyděláte co? Já tady printuju, tisknu, ano. Jak to vypadá? Možná ty úkoly slakarů trošičku boostnout, že když je fakt dělaj, tak to dělá něco. A dát větší cooldowny mezi úkolama, aby prostě lidi měli motivaci něco dělat. A prostě roleplayovali, když mají volno. To vymyslíme nějaký nastavení, to bude dobrý. Se stal jedním. Co? Dobrý večer. Dobré. Já to podporuju, pane asistente. Že ono? Ne, já jsem to nepodepsal. Tak. Je to zásadní rozhodnutí, to co tady pan French dělá. Pan French je dobrý pracovník.
Páté kafe by měl dostat. Stůjte, pane, to je no, madam, nebo co jste to něco podobného, stůjte. Já jsem Kenta z Montarži. Otočte se! Kurva, oni mě nenechají udělat můj flákací úkol, kurva. Vy jste tam měl lísteček. Jakej? Ale ne, já vás flaknu, bude plín, já jsem ho hledal celý den. Tak. Ježišmarja. Dámy a pánové, vítejte u dalšího meetingu. Máme tady obrovský problém, našla se nám tahle skurvená disketa na zemi. Ha. Aha. Kde? V tomhle domě. Řekněte mi k tomu něco, nebo to mám předat policii, aby udělali tady stopy. Já vím, kdo to byl, pane manažer, a mám podezření na jistou osobu. Tamhle pan Šlípešek. Hej, ten Domson je fakt, ten Domson je fakt třetí impostor, normálně. Pan Fringe je v pořádku. Já bych potřeboval něco donést panu Domsonovi. Mhm, můžete. Co? Na, učí si držku. Vidíte, jak se to mluví? To je vrchol. To není možný, to bylo. Ty byl dobrej, to je byl dobrej. Pardon. Za do ty klíči. Pardon. Tak, kdo tak. Se k nám přizdá, kdo měl v ruce druhou disketu? Vy, pane. Já? Ne, ne, ne. Vždycky za to i teďka držíte. Dobrá, já k tomu mám určitě co říct, pane manažer, zdali dovolíte. Měl jsem tu možnost sledovat aktivně tamhle pana Frinčanze, jo, a ten nic, ten je v pohodě za mě, jo, to můžu říct si s jistotou, ale stále tu máme nejistotu vůči panu Čapičkovi a panu Čuntarovi. Já bych teda chtěl nahlásit zneužívání na pracovišti od pana Domsna. Já jsem se vás zastal, pětka v denně. Málem jsem trafil infarkt, prostě tohle, ty pracovní podmínky, on mi furt dejkal na krk, já jsem ho furt cejtil, on nemá nonosný voňavku, takže je všude cejtit a musel jsem mít pět kafí. Kvůli práci. Tady pijete jenom kafe. Pane řediteli, jsme jediný, kdo tady maká. No, já jsem jediný, kdo tady fetuje kvůli práci. Pane kanceláři, vystupte a promluvte ohledně to, co jste mi říkal v kanceláři. Nějak to odůvodněte. Třeba demokratické hlasování zahájíme. Zdravím. A kde je pan Cerberos? Tady je pan Cerberos. To je pan Čelarpáči, jo. Zatleskejte mu. 20 sekund, mluvte. 20 sekund, já budu vyjazovat. Třikrát už měl zavěrovný počítač bez diskety. No ale vždycky jsem byl mimo ten počítač, dokonce dvakrát jsem se byl zmána s panem manažerem. Není důkaz. Bohužel je, pane. Ty vás zmást. To není důkaz, ale. To není firma. My se omlouváme. A pan Cerberos nás chtěl opustit, tak ho opustíme. Ne. Bohužel. Říkal, že se odejít, tak odešel. Poslouchejte, naše firma je v 95% úspěchu. Pome, pak budeme kupovat všichni, budeme Ferrari, pyramida, jo, budou všichni bohatí. Jdeme na to. Budeme stejně dobrý jako partner, pojďme. A pak to profetuje. Tak co jde udělat, Feris? Pane bože. Jakej susí úkol. Nedáte čáru. Já jdu pro bana. Pane manažer, já jsem jenom na kafe, já potřebuji aspoň nějakou energii. Chápete to? Aspoň banán tady z automatu, to je na 5 vteřin. Ty vole, jak to kleslo hnedka, jak si dal ten banán. Firma, ale očividně nejsme ještě česká firma. Takže může být ještě jedno. Pán řediteli, potřebuju podpis. Ach, pan jo. Pan ředitel, pan král, tady to máte. Vidíte to, někde tady je. Pane kancer, to je šílené. To musíme to prostě. Pane Freeze, vyjdete domů?
No, jdete, na pivko, pivo. Na pivko. Já už no. S pana manažera jsem nasrač, já už mě sere. On mě furt zdraví. Prcá. Prcá? Ano, pane, furt do mě. Já jsem tuhle firmu měl rád. Ale a pracoval jsem mi tady strašně dobře. A jsem vám to Ferrari přál. Ale pět kafí denně, ani banán si vzít nemůžu, to je hrůza. Zapřák, makáme, nestěžujeme si, za to ty prachy tady nebereme, aby jsme poslouchali nějaký názor někoho. Pojďme se podívat, jak pan Fries pracuje. Stěžoval, že nemám rád černouky, tak jsem se stal... Kuflink za 61. Pane, víc se dělá. Co? Víš, se děláte? Co? Dobrý, a dost, tak jste jasnej. A je mi to úplně jedno. Jaký pane, pomeďte to vytisk, pane král. Papír. Počkat, kde? 15. sociální pojištění, pojďte. Posledních pane 5 bože. Minut. Finč, nic nedělá. Jdu si pro papír. Ach jo. Jedem, pán Domson, jeďte. Jedeme, pojďme, montán, montarži, jedem, týpeček. Přijďte to. Přichází. Hovno, Flonik dal 10 gifty sabů, děkuju moc, plus 2 bonusový od Twitche, děkuju, děkuju. Za tenhle krásný den, ano, ano. Děkuji pěkně. Server outage. Server out, nahodím. Pane Fritz, co tam dělal? Ajaj. Stěžoval, že Co? Zdar jak svině. Co jste dělal? Pane Fris. Je to jasný! Je... Proč nemluvíte? Čau Kime. Kim z KLDR mi dal resub, okej. Ty hajzle vole. Hajzle vole. Proč za mnou stojí tři opice a čumí na mě jak pracuju celý pět kol v Ej, ale to nebylo špatný, actually se projevilo to, že prostě oni nemohli dělat to. To je slacker difficulty. Já zkusím snížit ten slacker difficulty. Manager cooldown, meeting cooldown. Tyjo, to je škoda, že tady si nemůžu nastavit dobu mezi těma úkolama. Bude přednedávnem tu měl Riot Games ban. Jak to, kdo ta... Hej, ty vole, moc neserte mě. Aha, to jako, jak mám hrát. Kerberos až teď pochopil, že... že v ostatní... Že prostě... Se těm slackerům vyruje sám počítač. I can't play. Já zkusím dát slackerům 12% produktivitu. Nebo 15, dáme 15. Že když budou podezřelí, tak to, tak nemůžou nic dělat. Musíš dát... Děkujeme. 1% Tak, pojď! 1% omega. To ti nehlavně, prosím, nehlavně. Jak mám zavírovat kom ostatní, když jsem neměl práci? Kurva! To není možný, ty vole! Já nechci být manažer. To není možný! Hej, myslím, že pan Herdy nespecialista. Všichni sednout. Když znáte tady tyhle speciální věci, jak ovlivním to, aby se mi nehackoval kom, vole? Neovlivní to, pane.
Aha, no takhle to tak to je zábavné. Říkám, musíš to zavirovat v ostatním toho kompa. Já jsem neměl úkol na virování. Na to nepotřebuješ úkol. Na to nepotřebuješ úkol. Dva prajeři stojí a čumí ti do kompu, kámo. Ne, to nemyslím. Teď byste si měli všichni sednout. Mě napadlo si donést disketu k vlastnímu počítači, když to je impostor. To nejde? Sednout. No taky, samozřejmě. Dobrý den. Prosím sednout. Yeah, tak, zasedací pořádek, to je číslo jedna. Zatleskáme panu manažerovi, jeee. Pane Entery, kolik je vám let, že byste si za chvilku natáhl bačkory? 47,5. Nechce asi sednout radši, pane. A prosím, žádný otázky. Teďkon, ty, co mají vlasy, doprava. Na mojí pravou. No. Takhle budem zasedávat. Vždycky vpravo, ty, co mají vlasy. A co to znamená? Tady. Vždyť pan Kerberos nemá vlasy? A co to je? Pane Kerberosej, prosím, na druhou stranu. Jako to takové, co když se identifikuje jako někdo, kdo má vlasy? A co to znamená? Nebo co se tím pane, rozděluje? Pane Kentanes Montarži, doprava. Pane, na mojí pravou. Chcete mi říct, že já mám pane vlasy? Manažer, a co se tím rozděluje? Můžete se prosím posadit? Já neposlouchám. Jednoduchý, manažer. Já nemám vlasy, mám vás radši. Vy musíte dělat všechno pro to, abych vás měl radši. GG, teda ano pane. Tak. A nebo... Aby to bylo jeba. Equal, tak potřebuji asistenta, co bude mít vlasy. Kdo chce být můj asistent? Pane, já se hlásím, pane. Vidíte dobře. To? On se hlásí. Dobrý den. Dobrý den. Od teďka se jenom plácáme po zadku. Vítám vás, postoj s Erdinem. Ještě jednou, pane. Trošku... Stěžoval, že nemám rád černochy, tak budem se plácat do zadku. Dobře, pane. Dobře. Tady se příjemné, pane. Dobrý nápad, pane. Mě neposloucháte, pane manažer. Můžu vás povýšit? Děkuji. Oh gosh, nevále. Takže do práce! Pane manažer, ale vy jste si nevyslechl ostatní členy tady? Vy jste na základě nějakého rozhodnutí tady určil někoho? Nějakým... Držte ho, pane Souček, a do práce okamžitě! Vy jste chudá. Hýbaj! Já vás opravdu lituji. Ach jo. Já vás opravdu lituji, pane. Ne, to. Hýbaj, já se vás zaměřím. Od teďka jsem pro vás mini manažer Mikeš. Už jenom. Vidíte to, jak mu to vlezlo do hlavy, prostě chová se hrozně. Je, tady je moje fotka. Jú. Tady je moje fotka, pane asistent. Podívejte. To je krásný. Tady nejste ve školce, tady jste ve firmě, my vás platíme od hodiny, takže tu hodinu musíte trávit něčím, abyste nám vracel penízky. Takže tady budete koukat na fotku, to nám čísla nespraví do modrej. Vážení partneři a obchodní spolupracovníci, takhle se ke mně chová někdo, kdo dostal moc. Pane Frinči, vidíte to, jak se ke mně chová? To já znám, já jsem bohužel s panem Herdinem pracoval i v minulém startupu a on je power hungry, disgusting, abusing. Tady si budeme mluvit česky, pane Kněžínek! Vidíte to, co si dovolí vůči vám? Já jsem na to zvyklý. Vy dva máte vysráno, budu dělat cokoliv pro to, aby vás šéf vyhodil. Rozumíte mi? My dva máme vysráno. Jo. Vysráno. Ano. Aha, tak děkuju, pane Herdin. Takže vy mě budete srát i v tomhle startupu. Nemluvit, makat, už jsme v červených číslech, vidíte to, flákači vyhrávaj. Chceš být taky flákač, dělejte, makejte, pane. Hlášení! Pane, mám tady dva flákače, který dělají jenom kraviny, místo toho, aby byli produktivní. Co tisknete? Jestli to je obrázek, ne. Výzkum průzkumu mezi zákazníky. A jak se vedeme? Na piču, to vím. Na piču, špatně. Pan Herdin. Vy nemůžete mluvit prostě, já můžu mluvit prostě. To je ta... A to je šikana na pracovišti rok 2024. A vy děláte co? Vy tady jenom chodíte a čumíte, makejte! Makejte, kde máte pracoviště? Nemáte pracoviště, proč te sedíte za kompem? No tak makáme! Bolí vás nohy a proto nesedíte u počítače a chodíte tady! Ano, kolena totiž, kolena mi bohli. To je chaba výmluva, pane Vysloužil. Pracovní době. Tak už vypracovat, omlouvám se. Okamžitě makejte těma prstíkama po té klávesnici, nebo budete vysloužený za chvilku. Dejte mi to na zeď a chci tam máš podpis. Už to dělám, omlouvám se. Pane asistente, budeme mít problém se Spikem, budeme ho kontrolovat nejvíc na světě. Ano, pane. Pracovat. Co to je za...
Pane manažer, tady mám ten motýlek. Kurva, jak mám vědět, tady je to papír. Dobrý, dobrý papír. Tak, co to je? Pane Chanter, pojďte sem. Založili jsme odboj. Máme odbory. Ano. V tuhle chvíli se proti vám zakládají odbory. Měl byste si zkontrolovat počítač, pane Domsna. Aha. Že tu někdo leze do zadku. Já jsem posílal e-mail. Ruku na to. Ruku na to. Co to je tohleto? Jdeme na poradu. Mini! Aha. Plešatý tady, plešatý. Tady máme nástěnku, ukažte. Tak. Tak. Ještě jak chtěl šéf. Ještě nezačne. Plešatý doprava, plešatý doleva, honem. Pane manažer, můžu se jenom postavit a něco říct? Pane lomeno paní Kentáne, kde sedíte? Sedíte blbě. Pane manažer, můžu něco říct? Okamžitě si přesedněte. No. Děkuji, děkuji. Jsme všichni? Pane kancelář, sedněte si, nemusí to stát. Já chápu, sedněte si, budete stát jenom tak, pokud budete tázáni. Tak. Všichni členové odboru postavit, prosím. Prosím, já bych vaši sedínku tak chtěl vidět na týžidli. Všichni tohle jsme z odbor, založili jsme odbor a nesouhlasíme s tím, že je asistent tady pan Chengin a žádáme o sesazení, jinak nebudeme pracovat a nebudeme vykonávat činnost, dokud nesazeníte tady pana Chengin. Jo, lepší bych to neřek. Jelikož jste všichni plešatý a já vám věřím. Já nejsem požadný. Ale ne... Co si myslíš, že děláš? Co si myslíš, že děláš? Nebude správné rozhodnutí a většina rozhodla. Kde je pan Dickens? Kde je pan Diko? Pane, rozhodněte, jděte rozsudek. Většina rozhodla, prosím, sjednejte tohleto. Ne, já důvěřuju svýmu rozhodnutí. My ale nesouhlasíme. Sedněte si, pane Souček, nebo poletíte rovnou, už takhle máte to docela nahnutý. Když jste odbory, nejdřív podejte žádost o odbory. Ale my jsme si založili odbory. Ne. Odbor, no tak pánové, svolte a řekněte něco k tomu ostatní, kolegové. Co to pořádku. Je? Mám právo svolte. Já mám rozhodnuto. Nerespektování pravidel. Děkuju za poradu. Počkejte. Uděláme poradu bez Domsna, kam to nekecá. Takže máte něco, co byste chtěli říct? Mně je to jedno, jestli jsi na kluky nebo ne. Prostě já bych chtěl říct, že v blízkosti pracoviště pana Součka Domsna byla nalezena tato disketa a měl na monitoru mini. Počítač pana Kenta z montáži byl zavirovaný, takže předpokládám, že to byla tahle ta disketa. Zatím nemáme důvod ho podezírat, že to bylo z důvodu vypnutého antiviru. Dobře, takže jsme zvolili správně. Dobrá je práce. Je to možné, pane. Prácnutí. Tak. Jej. Do prdele. V pořádku, pane, stane se. Dobré plácnutí. Au. Tak. Dobrá rána, pane. Dobrý. V pořádku, já mám trošku občas tiky. Dobrá práce. Dobrá práce. Do prdele. Já jdu pracovat. Já se nedělím těm odborům, ale odbory opravdu neprojdou. Tak a já bych chtěl ještě, pane asistente, abyste tady vydržel se mnou. Ano. Pane asistente, rád bych se s vámi potřásl pravici. Pravici, samozřejmě, ano. Pochopit. Děkujem, pane Dikus. Příjemný den? Nevím, proč jsi nechtěl potřásl se mnou, když jsme v hierarchii, no to je jedno. Každopádně... Ježiši Kriste, to je furt dokola. Každopádně, můžeme to vyřešit tady. Každopádně, Spike nakresl čuráka. Aha. Teda motýla. Tady je důkaz. Ježiši. Takže se zaměřit. Zaměříme se na něj a zlikvidujeme. Pane manažer, prosím podepsat. Takže vy pracujete? Vy jenom nekreslíte motýly? Ano. Dobře. Tak další obrázek za to. Kde hoří? Proč tady hoří? Hoří tady. Tak, kdo to byl, pánové, porada tady, vníz. Kdo zapal koš? To se vám nikde přizná, pane. Tak ne. Proč tady jsou? Pane manažer, můžete prosím na vteřinu? Ano, dávám. Dobře.
ty vole. Ale co to je za bordel? Vracejte ty hasičáky na své místo. Ale rychle, pane, já musím... Tak, nechte se učit pádové. Funguje očividně. Ne, takhle to nefunguje. Proč tady bordel, kde je uklízeč? Co to mělo znamenat? A, já mám, jsem muter, pane Hrdín. Ano, pane knižínek. Pane Hrdine, dělej nám tady bordel, stává se to apokalypsa, stává se to apokalypsa. Naše výsledky jdou brutálně ke dnu. Kruci. Správně. Je to náš motýlek, je to náš motýlek. Je to správně, je to motýlek. Jej, porada, jej. Správná strana kanceláře, výborně, já jdu zamknout. Tak. Pane Domsen? Pane Domsen nemá absolutní právo tady vůbec mluvit. Aha. Ale to... Klíče. Co? Co si to dovolujete? A co jsem udělal? Okamžitě zalezte, vy nejste zaměstnanec této firmy. Vy jste jenom přívěsek tohoto aparátu. Pojďte si zadnou. Pane Domsen! Vemte si cedulku asistent, my chceme vás za asistenta. Yeah. Ježíš, děkuji, já si to moc vážím. Dobrý, to stačilo, zalezte. Konec porady. Kamí. Teda konec porady, konec sraček, jdeme pracovat. Ne, jdeme poradit se. Takže. Pane Domsen, nejste sračka. Musíme někoho vyhodit? Ukažte tabuli. Mám doporučení, pane manažer, chcete slyšet radu od oběžného lajka? No. Hřejete si zmi na prsu, jen abyste věděl. Ježíši Kriste, ty vole! On se nepoučí, on se nepoučí. Jestli máte potřebu někoho vyhodit, abyste uspokojil generální, tak vždycky můžete vyhodit uklízeče, pane. Jo, to je dobrý napad. Už opravdu přehání to. Děkuju. Děkuju. Tak, to ještě vyhodíme. Někoho, počkáme si. Pane Dikusi, potřebuji vaši práci, mám něco na stole? Protože tam nikdo nechce něco podepsat, když jsme u toho. V tuto chvíli pro vás nic nemám, já mám za úkol doplněn hajzl papír. Dobře, můžu u toho asistovat. Tak jedeme, pokud jsme v mínusu. Jsme v mínusu, zavřou nás jak Ubisoft, makáme. Chci vás vidět za vašima pracovníma počítačema, jak... Ta štípe, co? Zase muty, radši jsi neříká. Zase no. Puštu talk! Říkám, tato firma jde do hoven. Už jsme zase v červeným. Přemýšlím, že to skončím. A koukám dolů. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Ach jo. Počkat, pane knižníku, něco máte na zádech? Ano. Ahoj, Herbie, máte na zádech. Vám, že máš super den Herkulický nejbe... a díky za to. Nehejbejte se, pane Knižínek. Ale psoň trocha závaly nebu... před zase náročným. A v pořádku. No, nic... Vy jste mi tam něco nalepil! Já jsem vám tam nic nenalepil. Nemám tam nic. Máte tam jedině pravdu. Protože máte obří penis. Malé věci tam jsou. A tady se nepracuje. Jak? Přijdi na svá místa, co tady děláte? Co tady děláte? Rozejděte se. Velký koule. To je motivace, máte dělat všechno pro to, abyste ty koule měli větší. Rozejít a pracovat. Co to? Pane manažere, já mám jenom pro to přinést analýzu předpovědi. Pane manažer, potřebujeme poradu urychleně. Máme tady záškodníka. Anarchie, je to hrozný. Potřebujeme podniknout nějaké kroky, rychle. Není tady nikdo. Myslel jsem, že tam někdo bude. Pan Spike tady všem nalepuje. Ano, Spike, ano, viděl jsem jim to. Psaníčka na záda, obrázky. Nebude žádná porada, rychle ho vyhodíme, nebude na nic čekat. A tak během porady nám čas neplyne, tak můžete to využít pro slovu či vašim zaměstnancům, abyste je inspiroval. Malé věci. Pane, sedíte moc uprostřed, víc doprava. Pane Freezy, děkuju. Vedle... Co to prosím, máte v té ruce? Barvy, držte to? Taky stejný. Na nic?
Dívejte se, co právě udělal. Dívejte se, co mám na zádech, co právě teď udělal. A to je správně. Ukažte, ukažte, pravda? Nehýbejte se. Nehýbejte se. Takže pane Spajku, prosím, můžete nám říct, co jste všechno udělal za práci? Teďka jsem krmil kotičky. Nechte to na mě. Já bych chtěl říct, že pan Spike byl vedle mě a nic pracoval víc, docela hodně. Práce, nic víc, prostě jenom krmil. Já jsem viděl. Teď vám řeknu přesně, co udělám, ano? Přesně. Který papíry vytisknu všechno. Který papíry vytisknete? Já jsem viděl pana Spajka pracovat o 106. Ano. Pan Frýz se zastává. Pane Frýz, já jsem vám řekl, ať nesedíte vedle lidí, kteří mají vlasy. Pane Frýz, prosím zastávat. Pana Kněžínka jsem viděl s cigaretou, mimochodem. A pana Kerberose ne? Pan Kerberos, toho jsem nesledoval momentálně. A tak já jsem si potřeboval dát stress relief po tom, co jsem si odpracoval. Pane Kertane, řeknete k tomu, co jste měl na zádech. Měli vyhodit? No, popravdě nemám. Dobře, yay! Děkuji. Dobře, čas plyne, když se člověk dobře baví. Takže, uděláme si takovou hru. Řekněte mi 5 důvodů dohromady, proč bychom neměli vyhodit Spajka. Já vím jeden, proč má ne, talent. Protože nic špatného neudělal. Má někdo důvod? Jestli má někdo důvod, tak se přihlaste. No, nikdo. Protože jiný než takže mě, pět důvodů, proč ho nevyhazovat, nikdo neřekne ani důvod, takže jako je protože to... Protože má dlouhé vlasy a černý, dobře, no, dobře, okej. Okay. Ne, žádný důvod mě vyhodit nemají. Pane Kerberosi, vy máte jediný povolenku si sednout tady dopředu, dle vlasatýho. Ať to jdeme hezky s odstínem. Tak. Dobře. Děkuju. A... Dobře. Ano, chválím, pane Kancer. Dobrý. Tak jo, tak je, myslím, že máme rozhodnuto. Pane asistente. Co? Můžete to udělat vy? Ne. Výjimečně. Nemohu, pane, ale máte mé požehnání. Já jsem zastavil. Každý se máte mé požehnání, pane. Dobrý, tenhle motýl není pan Domson, tenhle motýl je pan manažer. Koukněte. Vy jste uletěl jako motýl, pane. Tak, pane Spajku, bylo to jedno. Dobrý, pane uklízeč, můžete tady tenhle ten bordel uklidit. Počkat. Rovnou. Tak, dobrý. Nestrácejte čas, pane Kancer. Pane Kancer, máte práci. Máte práci. Musím do vašich hry, musíme do promítačku vaše. Musíme do kanceláře tuhle to. No tak si to vyřešte s panem manažerem, já tady dohlédnu na to, aby se tady kurva pracovalo. Ale zatím prostě tak. Děkuju. Už je nabitá. Rychlo nabíječka v koši funguje. Děkuju. Co je to tady? To byste nepochopil, pane asistent. Čičinko. Tak. Co to bylo? Pane Herdy, takže to jsem byl já na kafetí. Takže nejdřív si dáme cigárko, pak si dáme kafíčko. Kafe, abych šel pracovat. No tak pracujte, ukažte mi, jak pracujete. Výsledky průzkumu mezi zákazníky tisknu a potom musím skartovat. Ale proč musím skartovat něco jiného. A proč jste říkali co o kočičce? Co to tam bylo? Co to je? Ono dělá mňau mňau kočička, tak říkám jú kočička. A proč mňoukala kočička? Vy jste hladil kočičku během pracovní doby, ne, pane Kněžínek? Ne, ale mňoukala. Dobře. Pane manažer, tohle nám, po tohle mi chtěl přilepit uklízeč na záda, mimochodem. Pane asistente, jsem stovka, jsem prosím. Tak, skartovala, no. Já jsem tady už... měl myš v ruce, jako že tady stál. Já jsem viděl pana Kerberose s myší v ruce. Jak vám to musím dát? To jo, ale... Musíte na to namířit. No, tak vám to asi... Já to mířím. Děkuju, tohle jste měl na zádech. Tohle si o vás myslí tady... Vy máte taky něco na zádech, pane manažer. Taky něco na zádech, pane manažer. Já mám něco na zádech, co mám na zádech? Ztrácíme čas. Pane Bože! Zbytečně ztrácíme čas, hloupost má dob... Pane manažer. Pane asistent. Disketa. Tady je kazeta. U mého stolu teďka zrovna. Ho. Co ti máte v ruce vy? Co to znamená? Nevím, co to znamená. Já nevím, co to znamená. Můžete to přečíst, pane manažer? Správně. Ne, nebudete mi koukat na zadek. Ne. Ne. Tak, jsme všichni? Kde mám medika? Mám medikuse.
Pane Likusy, vy jste celou potichu. Viděl jste něco? Já mám námitku, pane manažer. Já na základě průběhu této konference budu možná mít jednu drobnou námitku. Stala se nám tady anarchie, stala se nám tady anarchie. Pane Freezy, prosím, na druhou stranu. Děkuji. Jak říká pan manažer, je tady velký bordel, všichni běhají všude kolem, čtou se lístečky, flákáme se, nepracujeme. Je to bordel. Pan manažer, můžu poprosit 30 sekund, pár slov mezi lidmi. Dobře, prosím. Pojďme se řídit pro vás kopit, vidíme, že ta firma neprosperuje, pojďte hodit hlas, aby jsme vyhodili tohohle manažera, však to stojí za úplný výliš prdel. Jsme v červených číslech, když hodíte do stránky, tady z druhé strany. Jsme v červených číslech, protože furt tady něco kreslíte a lepíte lístečky někomu na záda. Úplně do prdele, pojďme to změnit. Lísteček venku do červené stránky, děkuji pane manažer za 10 sekund, ano děkuji. Tohle stělesnění chaosu, tady tenhle ten člověk, pane. Já už jsem to vzdál tady nějak přemýšlet. Pane asistente, nechcete nám náhodou něco říct? Jeden hlas stačí. Tak kdybychom vyhodili pana asistenta, nevím, na co naraží, ale už ano, jasně, že jo, jsem červený čísel, neprosperuje, to pojďme vyměnit vedení. Aha, pane Herdine. Dejte hlas, dejte ano, pane. Vy jste mi nenahlasil, že jste měli disketu na stole. To nebylo u mého stolu, to jsem našel a měl jsem ji tady v ruce a vyhodil jsem ji. Zavedeme zpátky komunismus. Nevedlo to k žádnému zavirování, takže jsem to nechtěl ještě řešit, pane. Protože vás viděli disketu v ruce, ještě vyhodil. Ano, všichni budeme mít všechno, dejte hlas venku. Tady se nám zavala anarchie a zase to začal někdo, kdo má oranžový vlasy. Je to špatný tady. Já bych poprosil teda ještě Diguse. Co máte na tom srdci? Už se to prokázalo, chtěl jsem mluvit právě o té disketě, kterou vám pan asistent evidentně tají. Tady je v koši, tady se mi vyhodil, stěžoval, pane, se můžete kouknout. Stěžoval, že nemám rád černochy, tak jsem se stal jedním. Kryje, pojďme změnit vedení, zavadí spáně. Dobře. Dobře, pane Spajku, umlčím vás, když vás plácím po zadku. Když mě vyhodí, víte, kdo to je, když mě vyhodí, víte, že to je pan Herdin a pan manažer, jsou dementi. Pane bože. Pane bože, 30 vteřin, to ještě máme dost času. Takže. Já jsem nemyslel pane, vážně, pane Herdine, já se omlouvám, ale proti vám. Co? Yes, pěkně. Vůbec vám nevěřím, absolutně vůbec. Co? Nic jste mi neřekl. Pan Kostace, naši důvěru. Jo, hoďte hlas, ale děkuji. Ano, začněme od hlavy. Ryba smrdí od hlavy. Ryba smrdí od hlavy. Ryba smrdí od hlavy. Jej. Takže to uděláme jednoduše. Pane Spajku, vy furt mluvíte. Pomstíme tě, neboj! Výborně, dobrá práce. Dobrý, makáme, potřebujeme to napravit, rychle. Lépe bych to neudělal. Jdu nahrát firmware do kamery. Tak já jdu pracovat. Došlo, že vás Spajka myš na zemi přímo uprostřed kanclu? S rukama. Mám strašnou potřebu jako dát žele na sešívačku, pardon, omlouvám se. Ano. Za prvé, vy pojďte odvirovat počítač, prosím. Dobře, jak dlouho máte zavirovaný? Tak jako se na to podíváme. Jdu nahodit servery, Aha. Dobrá. Už jsem nahodil, pane Herdine. Dobrá práce, pane Kentare z Murtarži. Aha? Tak jsem je nahodil a ještě jsem jej vypl. Pardon, moje chyba. Jsem celá nervózní v nové pozici. Já potřebuji argumenty, ne to, že to je pan Herdin. Pane manažer, pan asistent, pan asistent nahodil servery a v moment, co byl v té serverovně, tak v ten moment aj spadli rovnou zase. Ano. Takže nevím, jestli jako se omylem nepřekliknu, nebo náhoda. Nebo si hřete z mý na prsou. Já jsem byl dobrý asistent, nevím, proč jste mě vyhodil. Nezasloužil jsem si to. Já potřebuji otevřený okno a skočit z něho, prosím. Já už to nezvládám. Já potřebuji přejmenovat. Tady nejsou ta otevíratelný okna, pane, bohužel. Jsem chtěl pracovat. Co to byl za lísteček, pane Týpečku? Byl prázdný. Dobře, jako tahle firma. Jej. Tak jsme všichni?
Pane asistente, jsme všichni? Dobře, děkuju. Ano. Tak první, jdeme si to dát hezky po pořádku. Ano, pane Herne. Potřebujeme udělat radikální krok. Pořád tady vyhrávají flákači téhle firmě. Nemůžeme platit lidi, který nedělají žádnou práci k tomu, abychom byli v modrých číslech. Je potřeba udělat radikální krok a já vám říkám, pane, že musíte vyhodit pana Kněžínka, který non-stop kouří, chlastá kafe, ladí kočky a nepracuje. Já bych teda chtěl říct, že kočky nehladím, ani nekrmím, ale dal jsem si cigáro, protože... Vy nekrmíte kočky? Vy chcete, aby nám umřeli kočky? No, nemám rád zvířata, mám alergii, pane. Proto nemáte ty vlasy, já taky ne. A proto říkal, kočička mňoukala, Pane, ale mě pane se líbí, že mňouká, ale já se k ním nemůžu přiblížit, potom začnu kýchat a smrkat a kašlat a to vy očividně, pane Herdy, neznáte. Tak jste asi slyšel mňoukat z dálky, no. Kdybyste měl alergii na kočky jako já, tak byste to nepolehčoval. Já můžu umřít, když se k ním přiblížím. Tak umřete, aspoň kurva nebudeme platit flákače za sraný. Tahle ta firma je úplně prdeli kvůli lidem jako jste vy, pane Kněžínek. Pane Herdy, nevy také. Viděle chlastá. Dobře. Takže navrhujeme hlasování. Takže hlasování. Na zadní lavici si stoupnou ty, co chtějí vyhodit Freeze. Máte napsaný na zádech? A proč Freeze? A proč mě? Netuším. Protože už jsem dostal dvě obvinění, nezávisle na sobě, že kouříte, nekrmíte kočky a serete na to. Ale to mám ve smlouvě, že když odpracuju, tak mám 30 vteřin na to si dát cigáro nebo pivko. A nebo jít kadit. Jo. Pane manažer, abych se zaměřil na... Kužička osmiku za 9 a modeziku za 29, check to nejděku za 35. Narkomandias 50 korun, nazdar Hedio, proč mám ban. Bluh Blaha 23 měsíců, Sir Green Show. Děkuju za Twitch Prime suba, děkuju, ty vole. To bylo nějak moc. Dobře. Do prdele. Já myslím, že jsem mutit. Ano, diskety vznikají u těch, kteří zvlákají. Dáme nový hlasování. Na to bych se zaměřil, pane. Dobře, tak jdeme pracovat. Pane, ale my nemůžeme pracovat, tohle nejde, to je panikárna, zavřou nás jak Ubisoft po tom, co vydají Assassin's Creed Shadows. Pane Herdin. To je konec, vám říkám. Skáču šipky do prdele šéfovi. Co to tady je? Aha, má zavirovaný počítač, vidíte to, je to on, já jsem to říkal! Nikde není disketa, protože to máš zavirovaný ty, vole! Protože seš flákač a neupdateuješ antivirus! Pane Herine, vy jste opravdu Sherlock, já vám zatleskal. Ano, aspoň někdo tady přemýšlí, děkuji pane, já zatleskám vašemu to a gratuluju vám, máte velice dobrý v pohodě, plácneme si na to, ano, společně tu firmu dostaneme zpátky do plusových hodnot. Pokud jste mě pojebal, pane Herdine, nikdy vám to nezapomenu a najdu si vaše pracoviště, ale myslím si, že tohle je jediná záchrana, schodíme to na pana Kněžínka. Ano, přesně tak, vy jste hlasoval taky pro něj. Ne, já jsem zmaten, ale myslím si, že já mám disketu u počítače a další disketa podle mě už by se neměla spawnovat, takže teda vytvářet. Takže aha. To musel být automatický virus. Pan Kněžínek je to definitivně. A já teďka musím trošičku to podrážit hada. Tak. Regulérně úplně domrdal hru, jakoby jenom tím říct, pičo, to jako docela, vole, kulo je. Nebo jako potřebuje, jestli se, vole, teda někdo obejít. Jo, tohle nastavení se mi líbí, ale... To je pořádnej tlak, prostě. A mám pocit, že prostě to, co udělám, tak... Tak něco dělám. Tak.
fuck. Ja, dobrý. Ne, to není dobrý. To je dobrý. Tak, teďka to neposrat. Nesmím to posrat. Ne. Ne. Ježíš, já se ještě vož... Co je? Co tady děláte? Vy nemáte nic na práci? Skáču šipky. Teď jsem udělal úkoly, mám 30 vteřin, ty. Skáču šipky do prdele. No jasně, jo, jo, máš 30 vteřin na to jít sem na hajzl, stají na mě koukat, jak se... Do prdele, můžete mě... Já se snažím namířit na ten toaleťák a ne na ten hajzl, abych tam půl hodiny sral zase. Pane Hrdine, vy nepracujete? Teďka, teďka jdu z hajzlu, pane šéfe, kde jsem doplňoval toaletní papír. Já pracuju jak šroub. Jak můžete jít z hajzlu a mít v ruce toaletní papír? Já nevím, jsem ho asi ještě sebral znovu, no. To máte odlepený ty hovno, vám to lepí na ty ruce, nebo jak to mám chápat? Proč jste na mě tak zlí, pane? Tady pan Kent dosvědčí, že se tady snažím makat o 106. A to je jedinej, od té doby, co mě tady to se snažíte nějak podělat, tak od té doby to nedolů zase ty čísla. Vy nemáte zapnutou ani žádnou aplikaci. No, no to nemám, protože vypínám po sobě. A proč je tady disketa u vašeho počítače? Je to jste vypustil, pane manažer. Mě tady něco upadlo. Já si nosím sebou, nesmím ji zapomenout. Já to musím to vyfaxovat, tenhle ten dokument, moment. Pojďte, teďka se vypli servery. Prosím, pane asistente, nahoďte servery. Ne asistent. Proč to ne... Ježišmarja, to je moje. Na to není moje. Je to moje. Pane Hrdine. Týpečku, pan Spike nemohl umřít pro nic, pojďte hlasovat. Vůbec nevím, o čem mluvíte. No, byl to freeze, no. Tak to s tím vyrováním, ale to se musí, mě by zajímalo, jestli to dá nějak obejít, upřímně. Nebo jako jestli to pičura hry. Je to kulo, jako je to úplně strašné. Není. Jako je to hlupý sranec, kámo. Ale to je, jako, jinak prostě nejsi schopný zjistit, kdo to je, ten slacker, že jo? No, přes úkoly, že jo? Já bych dal ten Stockholm, tam je čtyřem sušení na očích. Ježišmarja, teď je to úplně jednoduchý, prostě když se to vyzaviruje, počítač, tak vezmu disketu a zaviruju někomu jinému, ne? Abych to hodil na někoho jiného. Počkej, dode. What the fuck? Jaha. Ale jak když tě hlídají a nemáš na to task, ty nepotřebuješ task na... Disketu ne. Nepotřebuješ task na to, aby si vzal disketu ne. Kdo se teďka slekeři vyhráli? Ještě lásta nevím, no jako. Nepotřebuješ táska, když za tebou někdo pořád chodí, tak nemáš šanci. Mně to přijde jednoduchý. Docela.
A zrovna jsem tam dal nastavení, který prostě podělává lidi, kteří nepracujou a stojí za někým. Já si myslím, že to je docela reasonable. Ale tohle nastavení se mě bavilo. Tohle nastavení mě upřímně bavilo. Je to jedno, jestli seš na kluky nebo ne. Není co dělá ten slacker difficulty. Proč ten ban? Nic jsem neudělal. Nic jsem neudělal. User Narcomandias. Nic jsem neudělal. Urážky u jiného streamera. To je furt ten samej. To je dosáhl furt ten samej, nebo to je ještě někdo? Prostě si šel k jinému streamerovi ode mě a nadával si mu tam, nechci ani vědět, co si mu tam psal. Byli asi 4, myslím, aha. Takže se buď to kaj, nebo si napiš unban formulář, anebo nevím, jo, prostě já nemůžu beztrestně tady nechávat poletovat lidi ode mě, jak prostě mi dělají špatnou reprezentaci a jsou toxičtí vůči jiným lidem na Twitchi. Já vím, že to byl nějaký malej, ty vole, že jste vůči němu měli důvod mít zášť nebo tak něco, ale prostě kdyby to takhle udělal každej, kdo ode mě prostě přijde nebo chat hopne za nějakým jiným streamerem, tak je to jednak na ban a jednak prostě bych nemohl s nikým interagovat. To nastavení lepší než minule, jak se to posouvá, no. Že jo, já mám pocit, že actually prostě moje kroky k něčemu vedou. Matro da Vinci, děkuju za suba. Aha, to je ten z Prahy, ne? Já měl v hlavě mošpit, nevím komu věřit. No. Prostě já se vždycky na začátku té relace vysvětlím pravidla, jo? Je přijde, že na to lidi furt zapomínají. Prostě máš zaměstnance běžný a pak máš zaměstnance, který se musí flákat. Flákači mají čistě jenom flákací úkoly, to znamená hladit kočku, žrát, pít kafe, kouřit, hrát hry na počítači, občas vyhazovat servery, občas něco zapálit, občas někomu zavirovat kompa. A běžní zaměstnanci mají ty flákací úkoly občas taky, aby to nebylo hnedka jasný. Až na dva úkoly, a to je zavirování serverů, zavirování něčího počítače a udělání ohně v koši. Ten moment, kdy tohle něco udělá, tak je jasný. A taky se jim zavirovávají kompy sami od sebe. Podle toho se to pozná. A mně přijde, že mi nikoho nereportil. Protože já jsem, teď jsem ti řekl o tom Freezovi. Já jsem to ani nestihl říct, to bylo všechno rychlý strašně. A tam byl fokus na toho Spike'a, protože ten nás akorát posíral, ten furt jenom na všechny lepil lístečky. Vůbec Spike Slacker, Spike ani nebyl Slacker. Spike byl třetí Slacker, ty vole, ten tam akorát ztrácel všem čas, lepil lidem lístečky na záda, tisknul si obrázky v malování. Je škoda, že jako se to tam... Bylo by fajn, kdyby nás k řeči vyvolával manažer. Tak to je každý, jak si to uděláš, jo. To je podle toho, jak si to uděláš, no. Jakože když by někdo zřval a v ten moment by ho vyhodil, tak by všichni jako hnedka stichli, takže by nechtěli letět. Dneska to byla halustra, jo, bylo to dobrý, na to, že to bylo tak narychlo domluvený.
Na příště slibuju, že to domluvím jako normální člověk, ty vole, dneska jsem fakt hroznej. Zapínám stream v 9. Vole, uploadnu o 9:30. Nebo jako ten materiál k tomu, kdy vyjde to video. Ale prostě ten Frostpunk potřeboval dohrát, no. Ten Frostpunk potřeboval dohrát. No nic. Dáme si loadu. Koukneme se, jak to půjde. A když to nepůjde, tak dáme Frostpunk. Já chci hrát fakt jenom, když jsem svoje nejlepší já.